Jsi komouš, Harry. Cože jsem? Práskač. Hele, tady jsem poprvé udal týpka. Prodával teplý kaštany. Já se jmenuju Fízli. Soudruh Fízli. A já Potěrkin, soudruh Potěrkin. Volič je rozhodnutý. Volič je rozhodnutý. Jsem Selek. Šmír! To je kočka šmíračka. Pryč! Rychle zpátky do práskačovo obýváčku. Povězte mi, co všechno získám, když jako magor v hořícím autě naklikám kód Hesoyam. Pro tebe. Je tohle. Klitěnka. Čest bratrstvu Šmíry. Ty jdi udávat dál. Jsi komouš. Jak poleno. Ne tak dobrý jako ty.